Nazdar lidi, vítám vás na Smrdami z Game Productions.cz a dneska to bude takový menší tutorialový videjko, jak si proteknout barák na multiplayerovém serveru. Takže začneme tím, že se tady, já už tady vlastně mám protektlý, ale protekneme si to ještě jednou. Takže tady je tady tohle jako váš barák, jo. A teď se to tady protektnete. Takže tady si tady pěkně bouchnete do tady tohohle bloku. Pomocí WordGuard se to protektuje, jo. Napíšu vám to, počkejte, jo, a ještě přes WordEdit. Napíšu vám to tady tohle. Jo, přes WordGuard se to dělá. Takže napíšu vám to tady tohle, jestli nemáte WordEdit, tak vám to nic nenapíše. Já mám totiž WordEdit a i sekerku, to mám poenchantěnou. A teďka jak se najde inventář, jo. Tady vidíte hezkou sekerku, hodně moc poenchantěnou. Takže teďka jak jsme si bouchli tady tohle bloku, tak tady bude výška tomto baráku. No to vlastně, já jsem si to zatím udělal tady. Zase to můžete bouchnout tady. Do tady tohohle bloku, takže vlastně jak taková výška a tady si to označíte ten bod. Tak, teďka se napíše, teďka to příkazem proteknete region, claim a jméno tam toho baráku, takže já třeba napíšu zkouška YouTube. Tak, jo. Asi tady to už neexistuje, takže region, claim, já tam napíšu nějakou blbost, ne. Yeah. No, a je to proteklý. Takže zatím čau a těším se na příště. Tak, čus.